Silvestr, poslední den v roce. To je záruka zábav a večírků snad v každém koutku světa a ani v lázních se nekonala žádná výjimka. Restaurace a sály lázeňských hotelů zaplavila barevná, veselá výzdoba. Ke stolům zasedli hosté využívající lázeňských služeb a v rámci svého silvestrovského lázeňského pobytu si užívali poslední hodiny roku 2015. Například v hotelu Belvedere je program zavedl do světa předního českého kouzelníka a iluzionisty Pavla Dolejška. Kouzlilo se i v největším lázeňském hotelu Pavlík, ale úplně v jiném světle, a to ve světle rock'n'rollu. Na parkétě to roztočila taneční skupina Groovy Cats a hostům představila velký průřez rock'n'rollu. Hosté mohli využít i hotelového kasína, o který byl nebývalý zájem. V prostorách většiny hotelů si tak mohli zahrát známé hry, jako například ruletu, blackjack, poker Texas Hold'em nebo kostky. V hotelu Imperial vládla trochu klidnější atmosféra, ale k velkému překvapení jsme zde potkali Louise Armstronga v podání Františka Procházky. Vyvrcholení silvestrovského programu pak přišlo v sále Ingo Casina. Svůj silvestrovský koncert zde uskutečnil Jan Smigmátor se svým Swinging Quarter. Zaplněný sál se tak protančil v půlnoci za tónu hudby Franka Sinatry. Jen co Jan Smigmátor dospíval poslední slova, začaly okolím létat zátky šampusů a venku na Národní třídě rozářil přelomovou noc roku 2015-2016 ohňostroj. Tak ať, milí příznivci Františkových lázní, je pro vás rok 2016 úspěšný. www.františkovylázně.cz